Oborci. Tak, no zdravím. Dělám teď nové video o háčcích a o vázání návazců. Chybí mi spodní zuby, takže vypadneme k tatáře, že se omlouvám. No a e, s novým počítačem a s novým telefonem to se nějak spárujeme dohromady, takže teď to jdu připravit a jdeme to pustit. A e, jelikož to je na dopisy diváků, většinou vždycky chcete, jak vás háčky, jak já to dělám. Tak teď vám to prostě ukážu a je to s fotografií, aby to bylo názornější, takže v tomhle duchu, duchu teď uvidíte, no e, co a jak a přesně vám ukážu, kde jsou slepí uličky a kde je to funkční a kde to je, kde to je v pořádku a jak to dělám já a jak to skutečně funguje. Jo? tak Začínáme záznam s obrazovky, budu se hýbat trošku kurzorem tady to uvidíte sami a budu vám vysvětlovat co a jak, takže abyste byli v obraze. Je to takové prostě ukázkové video, učebnicové a budeme, budem, budu vám vysvětlovat co a jak já dělám po reklamní pauze, která teď je tady, Začne, začnou videa. Možná mi do toho budou trošku kecat psy, protože mi tady chodí po baráku a dělají bordel, tak se jsem vypnul. A uvidíme, uvidíme, uvidíme. Takže takhle. Tak tady koule moje, moje struktura, moje bojlýsů, e, lodička, že? Kdo by nechtěl se plavit na lodičce? A pokud chcete chytat takový nerby, tak e, vám teď ukážu ten, ten koncový, to nejdůležitější, to je ta koncová montáž. A e, jak se s tím, mane, jak toho vás, čemu, čemu se vyhnout. Já mám pruty takhle pevně držácích. E, protože tady jsou pípáky, tady jsou pípáky, jsou navijáky, tady je příprava a když záběr se, když se stane záběr, tak se prostě ohne. Jo, tohle je moje 106 a vlastně všechny ryby, co já chytám, tak jsou na ty montáže, které vám ukážu. Ty, ona je to vlastně jenom jedna v tuhle chvilku, trošku generovala, trošku se vyvinula a uvidíte e, vlastně, e, tu úspěšnost, která je nesrovnatelná s tím, co dneska vám nabízí v nejrůznějších rybářských potřebách a takovýhle. Tohle je test, nejsem tester, ale tohle je test toho na bambus a i tak jsem nachytal Ale Nepotřebuju ty za 17 000, ale, ale potřebuju prostě to. A tohle to je strava, tady vidíte korunu. a tohle to je strava kaprů z labe, malý mušličky. A takže prostě obava z toho, že by něco nerozkousnul nebo podobně jsou plané. Jo. Tohle to jsem vyndal z jedné šedesátky, kterou jsem, si vzal, kterou jsem, si vzal, na jídlo a vlastně tohle, tohle je, taková kapří, kapří, kapří u nás na laby. Nevím, proč jsem ten záběr udělal tak dlouhý, ale nevadí. A to jsou ty mušličky, tady je vidět, tohle to je perořízek, jo? takový je ten malej, takže to je hrozněj a takhle vypadá ta mušle, který, který, který ho je kterých je plný a tak už je to rozkousený i s tou skořápkou, prostě tady to atráví. a tráví. A tohle to je úplně blbě, takzvaně na kubáka, jo, prostě. Tady, tady prostě je vidět špatný háčky, jo. Tohle ten háček, tenhle ten typ, to je reklamní píčovina, na který je e, dobře jenom tady to do půlky toho háčku vázání, jo. tady je úplně, todle je úplně špatně, a co je extrémně blbě, je tudle a tudle, to znamená, aby to vycházelo, aby to vycházelo ze středu toho háčku, protože to letí tam, nesekne se to, když to první vyplivne, tak se to otočí a letí to taky ven, a vy potřebujete, aby se tohle šprejclo, vole, ale tady prostě jediný dobrý je, že je to navázaný sem, ta krátkost té bužírky znamená, čím kratší je to tady, tím menší rybu budete chytat, jo. takže tak, podobný případ, tady je jediný dobrý, ta délka toho, toho návazce od háčku a zase špatný tvar háčku, špatná bužírka tady, a jediný, co je dobrý, že je to v půlce, v půlce háčku, jo, prostě. A zase žádný dráp, žádný vyhnutý háček, nic, prostě, takže tohle to je taky špatně. Pokud budete chytat tyhle ty montáže, a podobný typu, tak si připravujete až o 50-70 kapru a záběrů. Protože se stane jediný, že prostě ten kapr to vyplivne. Jo? Ne, že by na tyhle ty kraviny nešlo něco chytit. Jo? Na všechno jde chytit. Jo? Ale není to prostě tak úspěšný. A v momentě, kdy vám spadne více jak jedna dvě ryby za rok, tak máte špatně montáž. Když už to špatně. Za te... Ježiš... No a teď tohle to je taková moje ještě uh, vlastně už současná agresivní agresivní montáž kdy vlastně šňůra z Ali, za chvilku ji uvidíte, tohle je návazec a tohle je minimálně 7 cm dílka, jo, 6 z Ali, zase, tohle to vám ukážu pak podrobněji, jo. Olovo samodomo vyráběný, závěsky z Ali, obratlíky z Ali, jo? prostě kleště, výborný kleště používat kleště a pean, pean po kleště používám radši a to má hlavně ten důvod, že Hmm, se do nich dobře opřu když prostě zoberu za kapra, tak to z něj vyškubnu a nemusím se s tím srát a nemusím ho ani vyndovat z vody kolikrát, jo. Takže vzdálenost, důležitá, ovlivňuje velikost kaprů a, a tak dále. Tady je bužírka, to je tohle, tady je trošku jiná. A to je, to je bužírka, která zabraňuje zamotání. Jak říkám, závězka, AliExpress. Jo. Tady mám ještě plovku a tady mám ještě ten. Tady mám ještě tu, jak se to jmenuje? No, no rovnátko, ale to jsem používal dřív. Tohle je další věc, kdy tohle se jsem z vody a tady tohle brání pohybu nebo brání zamotává. To, píčovina stačí průběžnému prostě nemusíš to být napevno. Tohle je krátký, dávám delší jo, ale budíš, může být. Tady jsem měl ještě kdysi plovku, ale tu už teď nepoužívám a tohle je set z Aliexpressu, asi 10 dolarů, takže asi tak, jo, prostě nic dramatického nepotřebuješ. Jo. Tohle je můj naviják, který už, jak vždycky tvrdili, že z Aliexpressu hovno vydrží, tak já už ho mám 6. rok za 900 korun. 6. rok za 900 korun. Odchází stejně jako na Šimánech, to je ten spodek, ten se ulomí, ale to mají Šimana úplně totožený. Takže v Krmiva Konárovice je to je to prostě za asi 150 korun, takže jsem si koupil dva, jo, prostě je to, no a říkám Aliexpress, Aliexpress, Aliexpress. A to, že to je levný, to neznamená, že to není kvalitní, protože stejně to všichni kupujou, všichni to kupujou z Číny, akorát tady si na to nalepí nějakou drahou značku. A tohle to je můj pípák za 3 dolary, Nikloho má 280, což je v pohodě, ale budíš No ještě jsem chytal tehdy na dekáč, ale to je jedno prostě. jak se jmenuje Konor a u nás ho prodávají hůl asi za 1500. Pořád dobrý, pořád dobrý jako jo, prostě, takže hm, není problém. Ještě jsem měl rovnátko, vidíte, ale pořád ta montáž už je útočná. A teď kon. Tohle je, z čeho já dělám svoje své návazce. Tady mám 500 metrů šestky šňůry z Aliexpressu, to je důležitý, protože je silná a už na ní nejde rovnátko a zjistil jsem, že rovnátko už není potřeba. Jo. Tady je to takhle navázaný, tohle to jsou háčky, které já používám, tady to jsou zrovna čtyřky tohle, 100 normálně na Aliexpressu Carp, Carp kde dejte a vyjede vám to. A důležitý je tento tvar, to znamená klíčový, aby byl vyhnutý, aby byl takhle zlomený, aby měl tady dráp a aby byl vyhnutý do strany. A tahle ta montáž zajistí, že když to kapr tahle dovnitř, tak si již prajcne održku a sekne se v prvním, v prvním na první dobrou. A kdyby se to nedej bože nepodařilo, tak se sekne, když to vyplivne ta dílka, dílka toho odvazu odsaď je právě schválně, aby se tam vešly dvě koule. Jo. A všechno je na ali. Teď pozor. Tohle to máme ještě tu svoji starou montáž s rovnátkem, ale nevadí, šňůra už prostě stejná. Dráp je důležitý, závěska ali, ale co je důležitý je štětec. Protože e, když tohle to celý si navážeš, tak si na to zanechal spoustu pachu na svých rukou. Jo? A důležitý je, aby si vzal štětec, namočil ho do esence a odsaď, včetně olůvka, tohle všechno, tu šňůru, tohle až po tohle přetřel. Na 50 kaprum je to jedno jo. Ale ty 90. -ky, 80. -ky už poznají, že na to něco chytěj, jo, prostě. Že, že, na to někdo něco už matlal, že máš na rukou krém, cigára a co. Můžeš to samozřejmě namočit do esence, ale všude si uděláš bordel, všude to, to všude na kape. Jo, další verze, je úspěšná zase, dlouhá bužírka, obyč, ale dlouhá. šňurali. Jo, prostě tenhle ten hák, který já říkám, on to dělá krán korda, stojí tuším 15 korun 1, ale Express stojí korun 50. Desetkrát levnější, totožní, naprosto totožní. V dobách ještě, když jsem dával plovku, zase domácí olovo, žádný velký vymyšlení a podobně. Jo. A tohle je přesně ono, krán korda, jak jsem říkal. Takhle probíhá navázání, tady to ještě jednou provleču, provleču jako z zajišťovačku, tady to taky vidíte, jo, prostě. A zase vyhnutí háčku do strany, kování z boku skovaný, z boku je vykovaný, stejně jako kránkora, je to úplně, úplně to samý. Silná z šňura, tohle to už je verze dvou, posledních dvou let, co já používám, nejvychytenější a nepadej z toho hrby, jo, prostě, nepadej z toho hrby, jo dráp, zase důležitý dráp. Všechno ostatní, co koupíte a říkáte si, má to tohle, ale nemá to tohle. Má to tamto, ale zase to nemá tohle, ale ono to půjde. Ne, nepůjde. Je to všechno na hovno. Pokud to nevypadá takhle, tak si připravujete o ryby. Jo? Vím, co ke mně jezdili. To je, on, to je přesně on. Jo? Prostě jmenuje se BIMO, bla, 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 karp, hmm. Card Fishing, size velikost 6, a to je přesně ono, jo. Prostě silná kovaná, uh, silná kovaná, silný kovaný drát, jo, tady je to vidět, jak je zboku skovaný, jako z, z, to je díky pevnosti a díky ohybu. Jo, samozřejmě není to věčný, jo, ale tohle potřebujete. A jak jsem říkal, koupíš si jiný háček, který třeba nemá drát, který nemá tohle zahnutí, nebo který nemá tohle to nebo je dlouhý, nebo je, nebo je úplně jiný. Říká si, jo, to bude, na to taky beru, Franta by to taky vzalo, jako jo, prostě. Stojí to za hovno a takhle to má vypadat. Takhle, takhle to má vypadat, jo, prostě. Koupíte jiný háček, bude mít malé vlastnosti. Je to nahovno jo, nebude to vám to fungovat, nebo funguje to míň, vy to nepoznáte, ale prostě protože jiný chytají jako víc, anebo prostě budete koukat na videa, jak to jiným jde vám zrovna padaly ryby, nebo jste neměli třídní záběr, ale neměli jste třídní záběr proto, že to ten kapr vyplivnul, ne, že byste měli špatný koule, jo, prostě dáte jiný háček, jinou montáž, než je tohle, a budete tam sedět často jako trubky. Prostě tohle je funkční. Jo? A ne žádný náhražky. Jo? Takhle pak chytá takový derby. Jako, jo? Prostě. A tam není doba na hrdinství. Jo? Tohle to je nějaká 85. Takový klasický to lapský žvíkání. Jo, mě už takovýhle ryby jako štvou, že to je furt do kolečka, pro někoho trofejka, jo, další 85, jiná, jako jo, prostě, to je, to je téměř zákon, že to takhle veme, vyplivne e, a když to vyplivává tu kouli, tak si praští prostě, jo. To je díky té montáži. Říkám, jakýkoliv háčky stojí za hovno. Jo. Ne, že by za ně nešlo chytit, ale připravujete se o záběr a podobně. A bacha, po každý rybě já vyhazuju, nebo takhle veliký rybě já ten háček vyhodím. Ne, protože by nevydržel, ale tohle je třeba už po 90 po asi druhý a on se trošku vyhne. Jo. Tady je vidět, jak při tom tahu obrovským, protože já na ty brzdy moc nepoužívám, takže jedu na tvrdo, to by se všichni ostatní mysleli, že jsem zlovný prut, ale takhle se to prostě zgrabatí a takhle to prostě se může vyhnout. To je prostě tak, když je velká síla a, a tak dále. Je to ještě maličko zastavím a tady jsou si. A tohle, tohle je, ještě abych se vrátil, ten háček je potřeba vyhodit, celý z toho montáží, jo prostě, a tady vždycky se ptáte, na si, že už to nejde, zvolož to OK, OK, dobrý, a tohle to jsou na sladký i na, mu, na, na masový, pod videem bude link na můj e-mail, takže můžete, se jako napsat, napsat, já vám to pošlu takhle v tabulce. Ty ceny už neodpovídají tomu, co to odpovídalo před pěti lety, ale prostě to směs je na 32 kg a tohle je na, ještě na, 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 na nějaké kilo velké množství. A co je důležitý, co je důležitý, když chcete jedno kilo, tak si to v kalkulačku vidělte. Jo, prostě. Jo, to je taková základ mých bojulíců, co je prostě, co je prostě u mě u mě koule jako takovýhle, jako jo, prostě. Jo, není, není důvod vymýšlet kraviny prostě a, a tak dále. Ehm, jakýkoliv drahý přísad toho jsou na hovno. Rybu vám to nechytí. No a takhle prostě už můj pár dní kole trošku obouchaný. To je vždycky po sezóně, když už má takhle srače, jako na sobě strašně bordelu z toho labe. No a kapříci už je zima, no, už je zima. A také jsou ty držáky, na které já chytám, na které já chytám a kde mi vždycky se průl ohne to, no. Chcete-li takovýhle ryby, používejte správné háčky. No a tohle je prut mého kolegy, který mu to stahlo do vody, ležel tam asi tři týdny. Měl slabý držák a on se mu urval při záběru, já ho vytah dal jsem to na, na, Facebook a co bylo vtipný, z blízký vesnice se mi tři lidé ozvali, že to je jejich prut, <laughs> přitom jsem přesně věděl, že to je Milana, jako jo, prostě, takže takový jako forek, jako forek to byl dobrý, jako jo, prostě, no. no tak, no, Ilonka, běžte se, se ještě udělal radost. To je ten prut, co byl v té vodě, no, a tady jsou moje koule, kdybyste někdo chtěl se zachytat, tak nejen o koulích to je, ale hlavně o správné montáži. Jo, o správné montáži v nadění a krmení bude bude v dalším, v dalším, dílu, takže takhle v kostce u mě a uvidíme, co se nám povede, co se nám povede příště a přeju vám, ať vám to prostě jezdí a chytá, a ať prostě si to užíváte u té vody a čím víc ryb, tím lepší. Je lepší, no to jsem ještě lodičku měl To je na jaře, tohle ještě nejsou ani stromy, jako voli stěný. Takže je to takový prostě ještě čistounký, hladionký, jo jo, vidět je do toho a po té sezóně už to ale jako je to, no. a mějte se pěkně, ať vám to, ať vám to jezdí, čus